Vážení spoluobčané, před několika hodinami jsme si v našich rodinách připili perlivým šampaňským na přivítání nového roku a současně se rozloučili s rokem starým. 1. ledna si připomínáme i den vzniku nové České republiky, která prošla a stále prochází složitým politickým a ekonomickým vývojem. Mnozí z nás oslavují tento přelom roku v kruhu nejbližších, jiní se snaží přivítat nový rok v proudu oslav a zábavy. Milí spoluobčané, ať už jste kdekoliv, dovolte mi říct pár krátkých slov. Uplynulý rok byl rokem těžkým, ale i úspěšným. Úspěšným v tom, že se podařilo vybudovat nové centrální parkoviště za městským úřadem s kapacitou téměř 60 parkovacích míst a propojením na vlakovou zastávku. Nově jsme propojili místní části Krhov a Bzová bezpečnou betonovou cyklostezkou. V mateřských školkách a speciální škole jsme opravili kanalizaci a celkově zrekonstruovali sociální zařízení a vyměnili zdroje tepla. Nových střech se dočkala hasičárna v Krhově, hospoda v Přečkovicích, ale také pálenice se skautskou klubovnou, která byla na konci roku 2021 postižena požárem. Dnes již opět slouží svému účelu, včetně využívání nově vybavené skautské klubovny. Pokračovali jsme také v odměně starých svítidel veřejného osvětlení za moderní a úsporné LED osvětlení, které přináší znatelnou úsporu elektrické energie. Město se díky velké podpory Ministerstva práce a sociálních věcí dočkalo nového moderního webu, mobilní aplikace a elektronické úřední desky. Opraveno bylo také rameno vysokozdvižné plošiny, kterou využívá naše zásahová jednotka. Podvozek bude repasován v tomto roce. Dále pokračovaly práce na změně číslo 2 územního plánu města a komplexních pozemkových úpravách. Jsem přesvědčen, že oba důležité dokumenty vstoupí v platnost do poloviny tohoto roku a budeme moci navázat tvorbou dokumentace k vytvoření lokality pro výstavbu nových rodinných a bytových domů. Bojkovické farnosti jsme finančně pomohli zapravou střech na kostele svatého Vavřince. Z hlediska přípravy nových projektů jsme dokončili projektové dokumentace na komplexní obměnu povrchu v Bezručově čtvrti, rozsáhlou revitalizaci sídliště Mánesova 2, cyklostezku do Zahorovic, půdní ve stavbu družin do základní školy Tomáše Garrigua Masaryka a výletiště ve Bzové. V únoru loňského roku došlo k bezprecedentnímu napadení suverénní Ukrajiny despotickým vůdcem Ruska. Tento fakt odstartoval uprchlickou vlnu, která postihla celou Evropu a naše město nevýjímaje. Nicméně je nutné konstatovat, že jsme se s tímto vyrovnali se ctí, včetně následné materiální a finanční podpory. Válka však spustila také spuštění sankčních opatření ze strany Evropské unie, které dramaticky začaly navyšovat ceny energií a paliv. Na tento fakt se průběžně připravuje i naše město. Ceny energií byly zafixovány do konce loňského roku. Od tohoto roku se musíme připravit na nárůst cen elektrické energie a plynu z dřívějších 10 milionů korun na nepředstavitelných 25 milionů korun. Navýšení o 15 milionů korun bude mít samozřejmě vliv na dlouhodobě připravované investice, které bude muset rozložit do více let. Doufám, že se nám to stejně jako dřívější komplikace s covidem podaří úspěšně zvládnout. A co tedy z hlavních investic plánujeme? Projekt komplexní obnovy povrchu Bezručově čtvrtý má již vydané stavební povolení, přidělenou dotaci 70 milionů korun a v blízké době bude mít i vybraného dodavatele. Projekt plánuje spustit v tomto roce s termínem dokončení 2024. Uvidíme, jak budeme úspěšní při podání žádosti o dotaci na revitalizaci sídliště Mánesova 2. V případě kladného rozhodnutí bychom tento projekt, stejně jako půdní ve stavbu základní škole, v tomto roce rádi spustili. Věřím, že do realizační fáze vstoupí cyklostezka směrem do Zahorovic. Určitě budeme pokračovat ve výměně svítidel veřejného osvětlení za úsporná svítidla. Poté již bude 95% osvětlení nové, moderní a úsporné. Sociální služby města Bojkovice dostanou nové dva elektromobily, které budou využívány pro stále populárnější terénní práci.
Nových povrchů by se měly dočkat komunikace od Zvonice v Přečkovicích, nábřeží Svobody a snad i komunikace od fotbalového hřiště v Krhově směrem na rozhlednu. Ve Bzové přibude nové výletiště na začátku místní části. Projekčně bychom chtěli dokončit projekty cyklostezky do Komně, revitalizaci tribuny na fotbalovém hřišti, zasíťování lokality Žleby a generální opravy ulice Husova a Černíkova. To je jen stručný přehled investičních záměrů na tento rok. Jak jsem již předestřel, konkrétní realizace bude především záviset na celkové finanční situaci celé republiky, která se chtě nechtě promítá i do rozpočtu města Bojkovice. Vážení spoluobčané, závěrem mého proslovu vyslovím přání. Zachovejme si slavnostní chvíle z vánočních i novoročních svátků po celý rok, važme si jeden druhého, mějme rádi naše Bojkovice, zachovejme si úctu jeden k druhému. K tomu vám všem přeji osobně a jménem pracovníků města hodně zdraví, štěstí, lásky, hodně trpělivosti při řešení osobních problémů a při každodenní práci. Šťastný a úspěšný nový rok. Děkuji za pozornost.